Zwróćmy uwagę, z hiszpańska. Tutaj to jest mój hiszpański otec. Českým mluvícím jazykem, protože se narodil v České republice, ale jinak je to Španěl. Mucho grande españoles. To víš, tata, to máš v Čechách, to nesmíš být tady ve Španělsku. Ono to půjde, ale musím to dát na prodlužu, protože jsem to dneska s tím hrál, musím to to a pak tady s tím to hledat. No tak, ale tak nejsi v České republice, že jo, jsi ve Španělsku, tak se ne... Tak se nediv, ale, tak se nediv, potom. Víš co, kdyby si v 80. letech neutíkal z republiky, tohle by si dít nemuselo. Tohle by si dít nemuselo. Koukal by si na plazmu. My koukáme na plazmový televize. Protože my tam máme vzdálený signály v střední Evropě, ale tady, já chápu, že tady na jihu, tady v jižní Evropě není prostě, no. Mucho grande español. Tady to je můj táta, to je člověk, který vlastně emigroval v 80. letech z České republiky, tady vlastně do Španělska. Ochcel všechny z důvodu, protože vytuneloval komunistickou stranu a do toho respektuje každý demokrat. Čau.